are ready to, baby. You're not alone. Maya. Maya. Páni zkušení, já bych vám rád teď podotknul. Nikdo z vás nemá tušení, že v dálce stojí malý hůb. Z něj každé ráno vylétává včelka Maja. Malá uličnice, včelka Maja. Z něj každé ráno vylétává včelka Maja. Naše kamarádka, včelka Maja. Učení, páni zkušení, čekaj, já bych vám rád teď podotknul, nikdo z vás nemá tušení, že v dálce stojí malý z něj každé ráno vylítává včelka Maja. Malá učnice, včelka Maja. Z něj každé ráno vylítává Maja. Maja, ja, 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 naše kamarádka, včelka Maja. A tento se změnil, co? Ne, to už je to. To byl on tam atlas. Jo. Tak za to může Lubecka. On to vyhrál. Že? Tak to hodil lázel. Tam Šárka si oblíká nějaké obačky nebo co? Co tam je, oblíkáš do něčeho? Ne, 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 je to chystám, aby holky měly jako, že ty jsou jako holčičí, tak jako já máme. A předáme ceny vítězům kategorie U11. Nejdříve dívky na třetím místě celkově skončila Valerie Truhlářová. Na druhém místě skončila Viktorie Truhlářová.